zatrvat. On to pere dolů? Ty vole, ne. No. Já bys ho nepřejel, víš? Já jsem nevěděl, že to má nějakou do pumpu, ale to je pravda, nemusí se sklánět, to je docela dobrý, do toho motoru nemusí šahat. A co, filtr plnil se? No je takový, já nevím, no to je teda zasraný nějaký. Ale je tam nějaký... Je, ale už jo, předtím to bylo úplně suchý. Ale jestli to přes něj přejde, víš co, to nevím. Dál, jakoby. Hmm. A tady si pak našlape plynem. No. Hmm. Tak to půjde. Já tam nemusím ani líst vlastně. Ne? A nemusíš na něčem stát, jo? No jo, tyhle krása. Ty vlaky má hezký zvuky. Ty jo, a to nemá chybu. Tak co, Káťo? Nechci. Ne. Super! Hezky. Ne, jde fakt nádherně, no. Řez motoru Pionýr. Plochodrážní ESO. Plochodrážní Java. Takže máme jako vizerový, jo. To je jaký? Tady je jednou 3 4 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
Skútr prase. Hele, tohleto, zlato, tohleta číza, trial. Já jsem si furt plet, trial a trial ne. To je bomba. A tohleta, pus, tohleta je z toho, z přímo koupená, že to vlastnil jakoby Krkonošský národní park, jako jejich stráž, a oni na této motorce, oni jakoby na ní prostě jezdili nějaký jako lesníci, víš, nebo někdo prostě. Přátelé, motor Manet Tatran 125, hele jo, test dynamo startéru. Já jsem z toho úplně unešený, protože ten dynamo startér jsem opravoval. A opravit se mi to povedlo, hele, to je opravdu bomba, já jsem jak malý dítě. To nemá chybu, co? Ale co jsem měl říct? Že ho stejně nechytnu nebo něco, že jo? No. Já to nenatáčel. Kačulko, přidej si. Super.